našel a za ty penízky si můžeš dopřát něco pěkného k Vánocům. Jo. To není fér, Serafíne. Máš pravdu, Rozmaríne. To je podraz. Zákeřní, špinavý, proradní, podlý, zbabělý, prohlání pekelníci. Neboj se, po druhé se jim to už nepodaří, Květomíre. Musíme se asi více snažit. Já se budu snažit. Jsem sice malej, ale šikovnej. Ty ne, ty na to nemáš. Prosím tebe, nech toho a jdi si hrát s miminama ve snách. Na mě je teď řada. Blecháči, tady hezky čekej a buď sticha. Lehni, sedni, popros, ty seš ale budiš k ničemu, nic neumíš. Pedigree pal, popros, mňam, to je dobrý, mňam. Nic nedostaneš. Zafraporte. Někdo jde. Je, pejsku, kdo ti tady uvázal? Je ti zima, viď? A máš určitě hlad. Drž se od ní radši dál. Co když kouše? Neboj, podívej. Vždyť je to dobrák od kosti. Vidíš ty jeho smutné oči? Odvaž ho a vezme ho k vám domů, do tepla. Prej smutný oči, zablašená bestie je to. Jestli ho tu někdo uvázal, jistě k tomu měl důvod. Ten, kdo jej tu uvázal, nebyl dobrý člověk. Ale ty jsi určitě dobrý člověk, tak nečekej a odvaž ho. Pozor, spoustu lidí už pokousal. Lžeš, to není pravda. Co mám dělat? Já nevím, co je správné, jak se mám rozhodnout. Vykašli se na něj a jdi dál svou cestou. To ne. Vždyť je ve tvých silách pomoci bezbranému zvířeti. Tak to by stačilo. Andělíčku strážníčku, jsem zvědav, kdo pomůže tobě. Přestaň se trápit a nebuď za hlupáka. Jdi domů, pust si televizi nebo počítač a na čokla zapomeň. Buď skončí v útulku, anebo ho utratí. To ale tebe přeci nemusí vůbec trápit. Rozmaríne, to snad není možné. Kluci, to je tak nečestné. Ach jo, nedokázal jsem to. Rozmaríne, běž ty, budeme ti držet palce. Kolik palců, tolik kopanců. Ale kolik pěstí, tolik štěstí. Radši budeme držet pěsti. Hele, kluci, pošlete mě. Jsem malej, ale šikovnej. Nech toho prsku. Půjde on. Nech toho prcku, půjdu já. Červená, modrá, zelená a černá, to jsou barvičky. Že bych to zkusila? Taková malá věcička a co se s tím dá udělat úžasných věcí? Hrdek, už jdou? Rychle se schovám!
Mrkej na dráz. Myslíš, že jsou celý, vole? Jasně, brácho. Jsou to funglovky. Nekecej. Fakt, že jo? Jsou plný. Tak si něco vystřihnem. Jo, něco velkýho. Co to chcete dělat? Snad nebudete s těmi spreji stříkat na tu bílou zeď? Ale ano, jistě, že ano. Vždyť je tak fádně bílá a smutná. To přece nemůžete. Víte, co to stálo námahy těm lidem, kteří to tu nabílili? A to neříkám, co to muselo stát peněz. Já nevím, co myslíš? Fakt netuším, ale je to lákavý. Asi ne, kluci, je to nový barák. Dobře, tenhle barák tedy ne, ale co takhle zeď pod hřbitovem, nebo kulturák, ten má dobrou fasádu. Ať vás to ani nenapadne, vždyť je to to samé. Co do toho breptáš? Na zeď pod hřbitovem nastříkejte. Sparta, buzerantu parta. Ne. Co pak nevíte, že je to trestné? Slušní lidé tohle nedělají. A na kulturák můžete. Divokej byl. Hele, uklidni se, jo. Cože já se mám? To ty se sklidni, ty slušňáku pokakanej. A vůbec, mám tě už dost, plný zuby. Odjeď ty, skaute andělská, nebo dostaneš nakládačku. Chceš. Dobrá, máš jiný. Mladým umělcům se meze nekladou. Žijeme přeci ve svobodné zemi. A tenhle zbyl na mě. Divokýho byla. Vyvedeme červeně. Jo, to se bude satanovi líbit. Červenou mám já. Už se těším. To je fakt hustý. Pokaždý, až půjdu kolem do školy, tak si na to vzpomenu. To je super. Jo, kamaráde, prohrál si na celý čáře. Sázka je sázka. A ty teď celý rok strávíš pěkně pod zámkem. Aby tě třeba nenapadlo jít dětem rozdávat ty trapný dárečky. No a já si půjdu schrupnout. Nechám si zdát o svým famózním úspěchu. Prosím, na zemi nám nečekají všechny děti. Nemůžu je přeci zklamat. Máš smůlu, to nejde. Proč by to nešlo? Protože jsi prohrál sázku. Hloupá sázka. Zrušíme ji, ano? Ne, nic se rušit nebude. To může jen satan. A ten teď jistě nemá. Něco zahrajem. Abys neměl dlouhou chvíli. Aby ti tu nebylo smutno.